Zábava na Šumavě a zábava v Sušici. To je slogan adrenalinového centra Off Park Sušice. Své brány otevírá nejenom místním, ale všem, kdo mají zájem zažít něco neobvyklého. V nabídce je obří lanový park s 35 překážkami ve výšce 6 až 8 metrů, tarzaní skok přes řeku Otavu z výšky 14 metrů, populární skákací boty, rafting, výlet na terénních koloběžkách a mnoho dalších možností. Máme aktivity, které bavujeme na souši, umíme být ve vzduchu, máme taky aktivity na vodě a pod vodou. My nejsme extrémisti a nechtěli jsme žádný extrém. Takže vlastně kromě tarzaního skoku, který je opravdu extrémní, protože je strašně vysoko. Veškeré aktivity jsou pro širokou veřejnost. A pokud máte vztah k přírodě a umíte jezdit na kole, přijďte k nám a všechny aktivity zvládnete. Off Park Sušice. Oceněný v soutěži portálu Kudy z nudy. www.kudyznudy.cz. Tipy na výlety a dovolenou v České republice.